Pamatuješ to, tak nám bučila auto. Tady ona tam bučila auto. Tak jsi tam řídil X auto. Na holka je 97, že jo? V lednu. No, jako, já si to dělal, že to nemůžu. No to jsem přesiat, tady díky bylo. Říkáš jako fakt, já to říkal, že to slušnej. Ne, to vůbec se ze mě nedělá takhle. Slušnej, pracovitej, a pracovitej ty vole, chce makat, chce peníze, ale chce makat, ale makat. Tak ti já jsem říkal, oni mají státy. On prý jako stát úplně umrčí, starý. No on, že tady vlastně má tu jídlo, ale ten mě vaněl, já jsem mu říkal, ale pejdla ještě ten. A měl mi ho, to říkám. Tady? No, doma želem. Tak, to jsou všichni. No, on je zraž doma, ty vole, malý rek. Přidá 37 úplně opravdu, ale já nevím, ten dával tady. Jako chválí toho malý, ten takový ten míče, ale on vaří, jako asi byla vlastně. A tohle je kraj, tohle je? Baví ho to, no. Zadek? Ne, tady to je Petr, Michala, chválí, jako to je to střední. Tady to je vlastně starší, no. Tam mají jako na výšku nebo co? A jako jo, je to zase, myslím, že je v pohodě. Jo, jerem, pojďte do ní. To je už já. Ale ti říkám, chodně se vydělá do toho. Už nás dívat, ne, tak to už se to se vydělá, když uzáš nic. Tak ne, zase tady Martin nebo zvrkám, to je dobrý. Myslím, že nerozdílo. Ne, to se, tím jdeme v pohodě. To je to lepší, že ten člověk, když něco dí, tak nezlobí, já to nevíš tolik. Já jdu, jak jenom. Mám tam skýně, kdo? To jsi to na to Ale tak za týden. Ale to je normální. No, já půjdu. Za týden bychom šli na ně teda. V pohodě. Vybyla se nás zavolám, ale nechám to. Dobrý. Čau. Zatím čuju. Vyni čus. Čau. Počkej si, jak jsi tady? Tak mě hodíš nahoru. Tak, tak, tak. Tak, super. Jo. Pojďte, makáme, jdem. Thank you.
Nádhera, nádhera, no, pěkný tepláčky. Pojďte! Nevadí, nevadí, soustředte se na příjem, jo? Na příjem se soustředte. Je to těžký, pojď, je to těžký, seš tam. Soudní si na ten příjem. Jdeme. Zavešer.
Staněk, jerem. Jde to. Ty máte! Hej. Vrch. Super. Na to těžký. Příjem. Jedna, pojď. Stůj. Jo. Hoď čapnem ještě. Pojď. Běžte. Běžte.
Důležitý balón.
musíme hnedka. Pojď, pojď, pojď. Vyrovnáme, zakončíme. Dáme revizku. Odkud je to, pojď.